Dámy a pánové, chtěl bych vás přivítat u tady z toho videa. Dneska to asi nebude nic moc srandovního. Aspoň, no, určitě nebude. Dámy a pánové, dlouho jsem tady nebyl, sakra dlouho. Protože jsem línej, mám docela špatný kompl. Hry se mi lagovaly, bohužel. Koncem nebo začátkem toho měsíce bych možná mohl dostat nový ramky, lepší desku, nějakou i7. Rozhodně budu pokračovat dál v natáčení, ale co smutného vám chci říct je to, že na ten kanál už natáčet nebudu. Budu točit na jiné trošku. Máme společný kanál s Petrem. To určitě můžete znát z Team Fortress. A budeme tam točit League of Legends, Euro Truck Simulator 2. On říkal, že tam bude prej točit i Battlefield 4. Možná budu taky točit i Battlefield 4, ale musím mít prostě kompl, co to rozchodí. Možná sem tam dáme i to GTAčko, San Andreas Multiplayer. Kdyby se někdo ptal, čeho všeho jsme dosáhli, tak mu odpovězte. Na našem kanále je 931 zahlédnutí, 7 odběratelů a 59 videí. A tohle jsem vůbec nečekal. Když jsem začínal už s prvním videem, mohli jste si všimnout, jak špatný mám mikrofon. Teď už by to mělo být lepší. Máme jiný sluchátka. Ale dámy a pánové, budu se přisouvat na kanál EasyGames.cz. Budu tam s Petrem teda. Budeme určitě pokračovat dál, ale bohužel ne na tomhle kanále. Odkaz vám dám do popisku. A chtěl bych vám poděkovat za to všechno, co spolu jsme prožili. Pamatuju si video, kde jsem hrál Euro Truck Simulator 2 a najednou jsem to stopl, protože jsem ji chtěl srát. Ale to už je všechno za náma. Dámy a pánové, teďkom budu ty videa renderovat, stříhat. Zjistil jsem jak na to. Petr taky bude renderovat a stříhat, protože má lepší kompl. Má tam nějakých 8 GB RAM. Takže určitě se těšte na nový videa. Dneska tam možná ještě něco přibude na ten kanál. S Petrem jsme natáčeli Euro Truck Simulator 2, tak to tam bude jako první video. A chtěl bych vám teda ještě jednou poděkovat za to všechno. A hlavně žijte ve zdraví a míru. A prosím vás, polipte mi díru. Ne, to byl špatný vtip. Takže se vám tady podívám. Necháme dohrát tady tu krásnou písničku. A fakt, že jo, moc vám děkuju. Ani nevíte, jak moc jsem rád za tohle. Moc vám děkuju. Moc. Takže to by bylo asi všechno, co vám chci říct. A sledujte mě dál. Ahoj.